Kazı maçta mı pırsın? Bir tek kastır o konka. Se to drž? Jak to, že ti to nahrává? Teď to nahrává, natáčí mě s tou pistolkou, jo? Teď si ukážeme, jak se nabíjí. Pojistka na zásobník, stiskneme, ono to vyjede. Teď si tam ukážeme, jak tam dáváme prázdný náboje, jo? Do toho zásobníku. To vyřešili. Martinko, ty jsi znova udělal špatně. Hele, ticho, Vlaďko, teď natáčíme. Jsou tam dva náboje, jo? Teď. Zase dáme to teď do toho, do pistole, zásobník, zastrčíme, ne na doraz, pojistku stiskneme, zásobník zatlačíme dovnitř. Tak a je to tam. Teď je připravená pistole k nabití a následně ke střelbě. Tady je pojistka, takhle je zbraň zajištěná, takhle je zbraň odjištěná, si ukážeme následovně. Pojistka, měla by být zbraň zajištěná, nevystřelí. Stiskneme, zbraň by vystřelila. Teď si ukážeme, jaký vybít, vybíjení pistole. Budou teď vylítávat náboje ze závěru. No, zase je zbraň připravená ke střelbě. Zase si ukážeme, jak náboj vyletí z toho. No, teď je následně zbraň vybitá. Úplně na doraz, není tam ani jeden náboj. Pojď víc do toho světla, prosím tě. Jo. Zase musíme vytáhnout zásobník, aby se závěr nám vrátil zpátky. Přidržíme, aby... No, a teď je na zpátek závěr, teď vybijeme pistoli. Je to lepší. Vlastně se ještě musíme podívat do hlavně, no. Ale to nevadí, to uděláme pak. Teď si ukážeme, jak pistoli úplně vybít. Kohout, spoušť. Zatlačíme na kohout dozadu, lehce, zmášeme spoušť a vrátí se nám to nazpátek. Počkej ten telefon, prosím tě. Tady do toho prostředního budu střílet a uvidíme. A... Už zase do ucha. Pěkná. Neprostřelilo to, ale koukej se, co to udělalo. Kde? Tady! Tady, ukáž tam prstíkem. To jde, viď? No. Točit. Nepromáčklo to. Ale udělal to víc než tady, viď? Jo, co to je teďko? Co jsi tam napsal? To jsem mama. Ty brdě, to dalo teda. Tak pojď. Drž to a měř jenom na to, jo? Na tam jenom měř, nikam jinam, to dělej. Proč mluvíš? Ta pistole a s tím tam. Teď jsem takhle. Ona vletěla tady dolů, do té plechovky. Co? Ona vletěla tady dolů, do té plechovky. Jo, já tě moc neslyším. Ale ono se to povedlo, kluky. Jo, kam jsem? No tady tu dole. Víš? Tady to dole, hele. Jo. Vidíš to? Jo.
Ale neprostřelilo to, ale už to promáčklo. Stejně jako tady nahoře. To je dobrý, ty vole. Jo, a je trochu to je, no. Tak nečekej zázraky. Dobrý. Bylo to dobře vidět. Kolik jsi tam dal? 4? 5. Ty vole, mě umočí v uchu.